Tak, zdravím lidi, dneska tu mám hosta a současně jsem vlastně host u nejvytíženějšího zubaře, fitness zubaře v České republice, u Jirky Hrabáka. A konečně jsem ho uhnal na pokec a myslím si, že nebo doufám, že se vám bude líbit, o čem tady budeme kecat, protože já jsem fakt rád, že se mi to povedlo uhnat. No a asi jdem, jdem rovnou na to, tak tě vítám. Děkuju a ahoj a vítejte u mě v pracovně. Jirka má pracovnu vybavenou jako profesionální nahrávací studio, tak budete mít super zvuk a já se s tím nemusím trápit. Ale o čem já se chci bavit dneska? Respektive chci jako navázat na rozhovory, kterými spolu často vedem a možná se hodně lidí bude divit, že my, nebo respektive já i třeba kolikrát s Jirkou v něčem nesouhlasím a přesto k němu chodím pro radu. A to je, to je myslím si, to co, to, co dneska moc lidí nechápe, že prostě taková ta diskuze a to sdílení informací, ale netlačení toho, toho svýho názoru na krev, anebo i třeba souběh dvou na první pohled proti chudných názorů, že může mít význam. A proto vlastně jsme začali točit i tenhle podcast, aby vy jste, Začali přemýšlet a nehledali ty návody. Já, Jirka totiž nesleduje ten podcast, ale vlastně my teďka jsme začali, říkáme tomu nekorektní podcast. Jo. Přiznám ale či... se, že jsem zahlídnul možná dvě, tři nějaké ukázky, že jsi to sdílel na InstaStation, možná jsem to rozklik, poslouchal jsem pár minut, ale jako uceleně jsem to neviděl. A ani nevím, o čem si chtěl dneska mluvit, jenom jsem řekl, že právě uděláme podcast a. Takže jsem překvapený, že... A to je, to je, to, je právě, to je právě dobře, protože my to děláme, nebo já vlastně ani klukům nikdy neříkám, o čem budeme mluvit. Protože já jsem zjistil, jak jako sleduju fitness, tak jsem zjistil, že se dost často diametrálně liší to, co ty lidi říkají a to, co prezentujou a to, co v reálu dělají, jo. A ale vtip je v tom, to jsi, a docela mi zajímá i, jestli to vnímáš takhle ty. Uh, vtip je v tom, že oni často jakoby podlíhají takovému svýmu zkreslení a vlastně jakoby to, co tvrdějí, tak oni, jako, oni nefabulují nebo nezavádějí záměrně. Ale oni mají ten pocit, že vlastně říkají pravdu, ale když ty se na to díváš jako z toho vnějšího úhlu pohledu, tak zjistíš, že to vlastně může být jinak. A pak je tam ještě druhá ta varianta, že vlastně ty lidi často slyšejí to, co chtějí slyšet. Takový to klasický kognitivní zkreslení. Tak každý má nějaký zkreslení. Jasně, všichni. Já. Tak, já, já. taky. To, to, to kritické myšlení o tom, aby člověk myslel nejenom o to zkreslení těch druhých lidí, ale především na to své vlastní. Přemýšlet o svým vlastním myšlení, to je strašně důležitý. A ještě jednu věc bych tam doplnil a to teďka mi přijde takový aktuální problém nebo fenomén a možná ne, možná to není fenomén posledních let, ale uh, mám pocit, že se z toho prostoru vytratilo to uh, říct nevím. Že, že je to takový už jako, jako hloupý a že lidi jako nechtějí říkat, že nevím. A přitom možná bychom často měli, nebo já si myslím, že bychom se to měli naučit říkat častěji. To, že jako nevím a že, že mám názor, mám ho názor z těch a z těch důvodů, ale nebojím se říct, že úplně jistý se nejsem, protože ta jistota tam nebejvá. A to se vlastně dostáváme k tomu, o čem já chci mluvit. OK. Uh, ale pojďme skočit zpátky k tomu, k tomu, k tomu jakoby zkreslení. Já tě do toho f... skočím, kluci jo. říkali, že nepustíš ke slovu. To, tu to je normální. Mám a tak vidím, že k tomu slovu se moc nedostanu, ale povídej. Jo? Ne, Tojme, já právě chci, já tě, vrátím, <gul> právě proto to chci vrátit zpátky, abys mi řekl ty, všim si z tohohle, že, že ty lidi jakoby něco prezentujou a, a pak je to jinak. Já taky nevím s kým ty se jako potkáš, potkáš jako, uh, tak nějak reál a, a, Jako myslíš v reálném životě, s kterými lidmi se Ale řeknu ti to takhle. S Lukášem jsem dělal podcast, ne? Jeden z těch prvních. A on mi říká, já, já jsem mě hrozně zajímala jako jeho příprava, mm -hmm. jo? Jako reálně, protože on udělal fakt jako super formu, to se asi shodneme, jako. O tom a, a, já jsem se ptal, jak jako dietu, všechno možný, a pak jsem se ho zeptal na, na příjem sacharidu, jo? A... Uh, jak je časoval ten příjem a tak. A on mi řekl na první dobrou, že sacharidy přijímá jenom před a po tréninku. Jo? A, a víš, že já jsem takový zastánce toho, to že ty rozdělili, sacharidy no, jako rozdělili do celého dne. Bral jsem to a říkám, hele, a tak jak, jsi to dělal? Řekni mi to. A on mi říká, no hele, já měl vlastně sacharidy jenom k snídani, jo. Pak jsem šel jako na první trénink, pak jsem si dal po tréninku sacharidy a pak jenom s tím jídlem po tréninku, jo. A pak jsem měl ještě teda odpoledne trénink, takže jsem si dal ještě s tím jídlem po tréninku a měl jsem jich jako, jako, jako míň už k večeři. A říkám, počkej já, ty jsi je sacharidy celý den, ty si neměl. Jo, a, a to, to je jenom jako, a to je přesně to, o čem mluvím, jo? Že, že já kolikrát někdo prostě něco ti řekne takhle na první dobrou a hlavně ty kluci mají tu tendenci jako uh, vlastně si to jako spát tu svoji myšlenku do něčeho, co někde slyšej, jo a těch informací je teďka tolik, takže pak je daleko zajímavější vidět to, co oni dělají. Jenže ty lidi koukají na to video, na to video prostě na YouTube. A proto já jako nechci dělat taký ty podcasty, kde si prostě jeden vypráví a druhý mu kejve, to je prostě hrozná nuda. A, ale ty lidi se na to koukají, říkají, "Ale on řekl tohle. A, a ty lidi jsou fakt ochotní to jako úplně aplikovat, víš. Jestli si se s tímhle... Se, nemo, hele, řekni, setkal, co ty si myslíš o kognitivním zkreslení? Ale setkal jsem se s tím třeba u nás v Oxygenu, Radka Maršálka znáš. Ne? Jasně. Přímromský kulturista. A sparring cvičili jsme roka půl. A Trošku jsem mu dal trénink dohromady, trošku i to jídlo, s tím jídlem bylo problém, on toho paradoxně tolik nesní, tak ty kalorie jsme jako nějak do něj museli nadspát, tak už v zoufalství jsem řekl, hele každý den sníž jedno salko, jo, nebo vypiješ pika, aby zase do dostal ty kalorie. A ono zašlo fungovat, ty kalorie zvedly ten příjem a začal zase růst, že už tam byl limit té energie, kterou mohl do toho růstu dávat, protože to pak velký tělo spotřebovalo na tu údržbu. A kluci si to všimli, tak se ptali, co dělá. On řekl, každý den si dám salko, piju pikao a kluci to začali dělat taky. A jako přibírali, ale na, na špatných místech. Takže ono vidí kulturistu, který je velký a roste, a roste do kvality, ale nevidí celý ten obrázek, ale řeknou si, že to bude tím salkem. A to salko můžu zkusit, jak se ho koupím a začalo jíst. Je pravda, že jsme se jim trošku smáli. No, no teď jsme vlastně naskočil, nebo jsme o tom já jsem se možná chtěl bavit, ani jsem nevěděl, že se k tomu dostanu. Ale tohle je přesně, přesně ono, že jako ty lidi se nezajímají o celý ten obraz a, a nejsou schopní se jako dívat na tu věc z té širší perspektivy. A přesně vždycky vytrhnou jednu věc, jednu věc z toho kontextu a, a, a nějakým způsobem ji aplikují. Mě teď teda napadá další myšlenka, ale ještě vidím, že něco chci říct. Ne, mě, ne, půjdej, půjdej. ne. A, Dobrý, tak já jsem si tady udělal poznámky, právě abych tě nechal mluvit okay. a abych, abych z tebe dostal a nemotal se v tom, jak nudle v bandě. Takže vlastně ty jsi mi nahrál k tomu tématu. Já jsem se chtěl bavit, protože ty disponuješ, řekněme, konvenčním vzděláním nebo exaktním vzděláním, nebo, nebo to je úplně jedno, jak se o tom budeme bavit. Ale já jsem se s tebou chtěl bavit o studiích. A teďka vlastně, ty si naběh mi na, ty, na, ty, na to téma těma studiema sám, nebo o těch studiích sám. Ta studie vždycky se dívá na ten problém z jednoho úhlu pohledu. Čili ta interpretace je zase jenom z toho jednoho úhlu pohledu, ale ta celková, jakoby ten celkový výstup, Může být v podstatě úplně jiný, respektive pokud nemáš ten širší vhled, tak tu tu studii můžeš, byť si ji přečteš celou, byť si ji přečteš důkladně, ale nemáš ten celkový vhled, tak ji můžeš interpretovat při nejmenším nepřesně a možná i chybně. Je to tak? Hmm, říkáš to správně. <laughs> nechceš podkázat, abychom jsme si kývali a teď si to tady odsouhlasíme. no a ne, to je jako mě štve, že jsme, tak já jsem počítal, že mi řekneš ale, to. To, Když se bavíš třeba o těch studiích, většinou k mm. ve fitness je výživa, tak ta výživa se strašně špatně zkoumá protože ty máš nějakou intervenci, ale většinou to není intervenční studie, ty jsou strašně drahý. Musíš vzít dostatečné množství lidí, říct, zvážit je, změřit je, udělat ty krevní rozbory. Záleží, jaký máš design té studie, tak ten rozbory být nemusí. Ale ty lidi nějaký, většinou to zjistí nějakým dotazníkem, ty dotazníky mají chyby, protože spousta lidí neví, co jedla včera k snídani, na to, aby si vzpomněli, co jedli během posledního půl roku. Jíte pravidelně jogurty? Ano, ne. Kolik ty jogurtu? Jeden, týdně, dva, tři. Ty lidi, ať dělají Oni, oni neskreslují vědomě, ale, ale podvědomě to zkreslí. To samé, když potkáš abych byl korektní. Jo. Dneska, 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 nemusíš, nemusí nemusíš. být korektní. Tak e, nějaká tlustá holka nebo tlustý kluk, tak se jí zeptáš, e, že jí, řek, na první dobu řekneš jí moc. Jíš moc, kdyby se potkal, on se s tou baví, já jsem tlustý, já mám s tím problém, je to geneticky, tak můžeš oponovat, hele, e, jíš moc, než bys měl. A on řekne, ne, já jí, já jí málo, já se, já se pořád omezu, já pořád držím nějakou dietu. A on má pocit, že neustále se jako inhibuje v tom jídle, protože by chtěl jíst víc. A ten člověk ti napíše do dotazníku, koliký. A většina těch lidí do toho dotazníku napíše méně než skutečně, že si na to reálně nespomenou. Oni to nedělají schválně. Takže pokud bys chtěl mít výživovou studii, tak ty potřebuješ ty lidi vzít, opravdu je nějakou dobu sledovat, po to kontrolní období, ještě předtím, než ta studie začne, pak jim změnit tu stravu a zase mít pod dohledem. Protože v dnešní, v dnešní době, kdy lidem řekneš, že ale nebudete jít žádnou čokoládu, žádné sladkosti, vyřadíš tohle z jídelníčku a budeš sledovat to, co, čím to nahradí, tak na první benzínce, když když na ní přijedu, tak si to dá ale pak už ti to do toho dotazníku nenapíše. Místo, aby se dal třikrát denně, tak se dá jednou denně, ale bude ti říkat, že se nedal vůbec. Takže ten výstup je zkreslený. A samozřejmě ty, když, když s tím, že zkoumáš obezitu, tak tvůj pohled na to, že ty lidi jí moc a málo se hýbou, je taky nějaký, nějaký zkreslení, se kterým tam vstupuješ. A pak ty výsledky zase hodnotíš na základě toho zkreslení. Takže výživové studie jsou strašně problematické, protože ty máš jenom nějaký dotazník, většinou ty lidi ti to zpětně vyplní nebo je nějakou dobu sleduješ ve free living v podmínkách, ale tam a když je zavřeš někam do oddělení, necháš je tam tři měsíce, tak všichni hubnou podle, podle kalkulačky. Jo, když se hejbou, tak všichni vlastně vydají 500 kalorií v, místnosti, zjistíš ten výdej, příjem a jde, jde, to podle kalkulačka. Ale jakmile dáš do volného prostředí, tak doma lednička, že jo, tu si koupím, Tamhle oslava, ten mi dá, dej si trošku. A, a najednou je tam plus 200 kalorií, je unavenější, takže nesplní ty kroky, nebo veme kroky, hodí to napsat, mezběhá po zahrádce, že on to ty kroky udělá. Ty, jako ty lidi, lidi podvádějí. Ne, nedělají to, že by chtěli podvádět, ale protože jsou pohodlní, že tam ten tlak, takže ty observační studie. Ty intervenční jsou, observační, ty intervenční nejsou, jsem se do toho zamotal, ty intervenční jsou strašně drahý. To člověka musí vzít, zaplatit mu to jídlo od A do Z, poučit a neustále kontrolovat. A nebo ho zavřít někam. A nebo ještě. ho někam zavřít a pak se zase přijde člověk řekne, no jo, ale ten člověk byl zavřený, to, ne, to nejsou normální podmínky. Takže to není přenositelný na ten normální život. Jasně. A jsi tam, kde jsi byl. A můžeš se neustále hádat. Já mám studii, ty máš studii. Ale ve výsledku, když se podíváš na to, všichni máme tu svůj osobní zkušenost. A co se týká jídla, tak každý je expert. Že každý říká, ale já celý život jím, tak já tomu jídlu přece rozumím. No. no a tak možná bych si trošku, to nám zvedne sledovanost, <laughs> bych si skočil do, do toho, hmm, do tématu, který mi přijde, že aktuálně je takový hodně na přetřesu, jako dřív bývaly bílkoviny. Jo. Dřív bylo ten nadměrný příjem bílkovin a mně přijde, že jako je to takový kruh, teďka je to zase ten kalorický deficit. Jo. A já jsem si dovolil, že to asi víme, oba jsem si dovolil někde říct, že vlastně uh, ve finále přípravy, že přidávám kalorie. Že, jo. jo, pamatuju si to. A bylo to hrozný halo, ale uh, já vlastně to používám jenom jako ten příklad. Jo. Tam lidi nechtějí pochopit, že, že, tohle to je vlastně jakoby ta praxe a ono v zásadě, byť ty řekneš, že, a to, tohle je můj dojem, to bych chtěl třeba, abys mi to vyvracel nebo abys mi řekl názor, jo. ale ty řekneš, že jako sportovec vlastně přidáváš v nějaký fázi kalorie a přitom, přitom rýsuješ. Jo. První problém, který vidím, je, že lidi, kteří jako chtějí dávat tu jednoznačnou pravdu a nechtějí se na to dívat z různých úhlů, tak udělají to, že řeknou, ha, on, on řekl, že přidává kalorie a že hubne. Přitom já jsem řekl, že rýsuju. Jo. Takže rovnítko mezi tím, že dosahuješ nějakého minimálního množství tuku, jo? se akamžitě se jako dá rovnítko s hubnutím. Přitom my obavíme, že já jako v přípravě na závody když to řeknu, tak moje příprava na mistrovství Evropy začínala 91 kilech a týden před mistrovstvím Evropy jsem měl 92. Jo. Takže já jsem jako... Já jsem asi... Nebo řekněte, hubnul jsem nebo jsem nehupnul, nebo co jsem dělal. jako. No tak přibral se reálně. Reálně jsem přibral. Reálně si přibral. Jo. A i jsi zvýšil kalorie. Takže a i jsem jako, zvýšil kalorie, jo. Tam není rozpor. No, ale, ale už jsem už jsem, už jsem popírač fyzikálních zákonů, že jo? protože se na to dívá z toho jednou úhlu. Ale když to řekneš takhle, že jsi nabral hmotnost s tím, že se ti zvýšila aktivní hmota, klesla ti tuková hmota a je tam příprava, tam, ty, ty jsi tehdy napsal, že se ti nezměnila pohybová aktivita. Přidal si kalorie, přidal si živiny a rýsuješ, to znamená lidi si to, to rýsování, to už ne, neřeksi, si, že si přibral kilo mm -hmm. v té přípravě, to už tam zase vybavuju, tak to tam nebylo. Bylo tam jenom přidal jsem kalorie a hubnu a, a, a rýsuju. Jo? Takže automaticky lidi to rýsování spojili s tím hubnutím Jasně, a, to... a, najednou porušuješ fyzikální zákony, což není možný. Jo? Ale tam ty v závěru té přípravy jedeš ty tréninky intenzivnější, ale na to použiješ ty kalorie navíc. Hele, na ale, ale teď se tě, já ti tam skočím, teď se tě potřebuji na něco zeptat. Jo? Já mám teďka zkušenost. Jo. Mám zkušenost uh, s fighterem MMA, který jako roky bojoval uh, s takovým jako svým strachem až z jídla na základě těch jako informací. Což mi přišlo docela úsměvný, že člověk, který vleze do klece a nechá si tam rozbít hlavu, tak, tak, se, bojí tak, něčeho na tak rý, si, tak se bojí bagety. Jo. Ale jako doba je zvláštní. Tu vám někdy zveřejním, že jsme spolu spolupracovali, jako to snad neúrazí. Ale uh, to... Já jsem mu prostě vysvětlil nějaký svoje názory, co si myslím, co bych dělal. On, on mi řekl, že se chce prostě zbavit té pasti jako toho věčního jako počítání jídla, strachu z jídla. On i chvilku jako bojoval, řekněme, třeba s obezitou. Mm -hmm. A on prostě, že jo, dva tréninky denně, jo, plus má i jako v uvozovkách zaměstnání, protože i trénuje jako, kde je jako fyzicky aktivní. Dva tréninky, fyzicky náročný zaměstnání v uvozovkách, e, a k tomu ještě po každém tréninku dával jako aerobní trénink ještě navíc. Jako jo. Mm -hmm. Protože furt měl ten, ten kalorický svůj jako řekněme rovnováhu a furt měl strach, aby nepřejmul moc těch kalorií. Je fakt málo, jako hodně málo. Co to je? Hodně málo. Hele, já myslím, že to bylo nějakých třeba 2000, já už si to nepamatuju, teďka 2300, 400 kalorií, mm -hmm. prostě fakt jako málo. A jako. Je, jak velký chlap? No hele, jak já, 90 kilo, asi jako trošku méně svalů a to já jsem mu řekl, pojďme jako zkusit něco. A už ne obezní, už, už zublej. Obezní rozhodně ne. Jako mm -hmm. aktivní sportovec, dokonce i on jako dokázal jako poměrně upravovat tu váhu, to oni jsou fakt jako v tom docela, docela úspěšní v tom schazování. A on řekl, že by se tomu právě chtěl vyhnout, jo. Mm -hmm. No a já jsem mu přidal kalorie. A jako po velkým přemlouvání jsem ho dotlačil k tomu, že, že by měl se jako vykašlat na ty, na ty dva aerobní tréninky, že má ty aktivity dost jako při těch jako svých běžných, že prostě na to kolo po tom tréninku ještě nemusí. Jo. No hele, a nám se stala ta věc, a zase to možná třeba vůbec jako nepopírá ten, ten, tu kalorickou rovnováhu, řekněme. Ale on nezhubnul jo, jako na kila, ale no během jako poměrně Uh, poměrně krátkého období jako viditelně viditelně ztratil tuk jako viditelně. Mm -hmm. No a nedokážu říct, jestli nabral hmotu, ne, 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 ne měřili jsme ho nebo něco takového. Ale já si myslím, že jo, že jako došlo jako k velkému nárůstu svalové hmoty, jak se snížil ten stres a to. A takže on, při, uh, já teď nevím, my jsme přidávali jako poměrně dost kalorií tak při nárůstu příjmu kalorií a při jako prokazatelným, protože on ten trénink má jako naplánovaný a, a je aktivní, ale že jsme vyloženě ty dvě, ty, ty dvě fáze nebo ty dva doplňkové části toho tréninku jsme prostě škrtli, jsme je dali pryč, tak on během velmi krátké doby ztratil poměrně hodně tuku, jakože že regulérně vyrýsoval a pravdou je, že začal být ten problém, že On, on, on by vlastně nedokázal schodit do toho limitu, protože asi mu jako narůstaly jako svaly. Mhm. A jiná změna, než to, že ubral na aktivitě a, a přidal na kaloriích tam nebyla, jako prokazatelně. Tak velká často výdej je, je, je takový ten spontánní výdej. Jasně, když se doma zvedneš, jasně. když vyníst koš, no, možná ty ne, ale většina kluků je holek na konci přípravy, když opravdu ty kalorie, tu energii užírají, tak pak nejsou schopní se zvednout ani z gauče, prostě jdou na ten trénink, z těch 10 zrníček rejže, k tomu si dají tu kuřecí prso a pak jenom prostě hyberneu kukuje do stropu a, a modlí se, aby už bylo po soutěži. Takže ta energie tam jako by není a naopak, když ty kalorie přidáš, tu energii přidáš a ubereš to kardio. když děláš takový to steady state kardio, tak ti to hrozně energie veme. Ty, ty jedeš tři čtvrtě hodiny na tom kole po tom tréninku, přijdeš domů a už prostě spadneš do gauča, už prostě se ti nechce nic dělat. Takhle on to kolo vynechal a šel místo toho něco dělat. Bez nějakého... Měcení, že, to že si to nemusel ani uvědomit. to nemusel ani uvědomit, najednou byl aktivnější v jiných ale, částech života. Ale a je tam, je tam i ta varianta. A to se fakt jako regulárně ptám teďka. Je tam ta varianta, že se mu ubralo to steady state cardio, jo. tím samozřejmě on získal větší množství energie. Mm -hmm. A tím ty jeho, jako ty jeho tréninky zaměřený na ten jeho sport, tak mohly být efektivnější. Určitě. Že jo. jo. Takže on mohl, byť to nevěděl, tak vlastně vydal víc při tom, energie ty... při tom tréninku. Jo? A nepotřeboval pak to. Přesně tak. No vidíš, takže jako na první dobrou, to vypadá jako, že vlastně něco popíráme nebo já popírám, že jo? protože sakra frajer přestal dělat dvě kardia. Jo? A hubne. A hubne. Jo. A, a ještě ty vado sakra, on furt váží 92 kilo a najednou nemá vůbec žádný špek na břiše. Jo? Tak jak je to sakra možný? Jo? A to je... A jako nebyly tam žádný jako anabolika, jako, víš to, jako že... Že tam nebyl žádný vliv ještě, co by... Tam, no, jasně. jasně ale, ale, a to je přesně ono. Jako já Právě tvoje odpověď mi přijde jako relevantní, ano. Jo, je to prostě ta úvaha je to, ale musíš uznat, že pro většinu lidí je hodně zajímavý to, že, že on reálně jako to, co ty dokážeš napočítat, to on vlastně snížil. Že jo. jo, ale reálně může být teda výdej, výdej větší a to je přesně věc, kterou, jak tohle bys dostal do studie? Nedostaneš. Neměřitelnou věc víceméně. Nějaký akcelerometr třeba krokoměr, no, i když ty hodinky taky, třeba mám Garminy a uh, já většinou uh, u křesla stojím v práci, v ordinaci, hmm. ja, i když to není úplně ergonomický, ale mě to spíš vyhovuje, než tam, než sedět, sednu si k mikroskopu, ale jinak mám větší akční rádiu, záda mě nebolí, jak cvičím, tak nemám problém zatím s ničím. Možná je pravda, že trošku ta hlava mi jde dopředu, aniž, aniž bych chtěl, tak už mě uh, žena rovnala, ať se trošku narovnám, ať nejsem mohl jak paragraf. Ale uh, při tom stání tam ty kroky udělám, ale ten, ten algoritmus to neregistruje. Taky třeba zapnu hodinky při cvičení, Jasně. mám tepovku, sedím, mám 65, začínám cvičit a zapnu to a během 30 vteřin ten algoritmus tam přepne na jiný algoritmus a začne vnímat jako jinak a napočítám mi 120, který reálně nemám. Když si změřím puls, tak mám pořád třeba 65, ještě jsem se ne, nezačal hýbat, ale už ten algoritmus počítá jinak. Takže oni ty sportestry... Má to, má to chybu, ze kterou je potřeba počítat. Nemůže, takže máš pravdu, je to těžké měřit, ale v těch laboratorních podmínkách by to změřit šlo. Ty, ty free living, kdy ten člověk opravdu žije ten svůj život, tak je to velmi obtížný. Jo, ale ta fyzika, ten příjem výdej, ten, ten vždycky zůstane zachovaný. A... To jo, ale to bude ten core a my jsme tam v tom okolo, my jsme právě v tom reálném světě, jo a proto něco na první dobrou, že ho nemusí fungovat, nebo vypadá to, že nefunguje. Vypadá to, že nefunguje, ten základní princip je pořád ta fyzika, je to ta termodynamika, tam to neočuráš a na první pohled přináš, přináš kalorie a ten člověk začne hubnout. Protože on předtím měl těch kalorií tak málo a tolik tréninků, že na, na, ten běžný život mu ty síly nezbývaly, nešel vynést koš, neudělal to, nešel s dítětem na hřiště a nejenom na to tu energii má, takže to vydá a ve výsledku může být ještě třeba 50-100 kalorií v mínusu. A, to je proto, a pak si to veme z toho tělesného tuku. A ještě to tělo není v takovém stresu, tak. protože není, není, v tom deficitu tak velkým. Neškrtíš to. Tak. A, a já bych to doplnil u toho sportovce, to může být to, že, že, on, vlastně, on vlastně zvýší efektivitu toho tréninku. Aniž by to jako věděl. Samozřejmě, jo, možná mu ten jeho trenér řekne, hele, ty máš větší pecku a tohle, hmm. ale, ale, je to věc, která nezměří. A to tím si přeskočím k jiný věci. Uh, tam mě napadá vlastně, máš uh, tréninkový deník. Hele, já, já mám tréninkový deník od roku 2003. 2003 si píšu prostě, co jsem cvičil. Bez vynechání? Ale ne, mám tam nějaký okay. díry. <laughs> úplně, úplně, chládek nejsem. Jako. <laughs> Ale to... Uh, mám prostě jako napsaný, takže já jsem taky trošku jako šible. Jako. Ale uh, já jsem tam zjistil, já ho jako analyzuju vždycky zpětně. A snažím se, teďka je taková moda furt všichni, jako, že musíš porazit ten deník, Že musíš jako zvednout víc a tak. A já si myslím, že v té kulturistice to úplně nejde. Jo. Že ty můžeš dokonce mít trénink, kdy uděláš méně opakování s menší váhou, jo. nebo řekněme ze stejnou váhou uděláš méně opakování. A to zatížení toho svalu cílového může být daleko lepší. Byť to bude stejný cvik, byť to bude všechno. A vlastně to, i jak ty říkáš s těma kaloriama, tak mi to přijde logický v tomhle směru. To mám na sobě vypozorovaný. Udělám, nevím, čtyři série dřepů po 15 opakováních a další trénink, mám lepší zaměření do toho svalu, prostě mozek, to propojení. Jo. A udělám jenom 10 A, a třeba jenom zůstanu u těch deseti. A to pro cvičení cítím daleko lepší. A právě, byť já jakoby deník používám, používám to jako jeden z nástrojů, jako velmi efektivní nástroj, tak k němu nejsem jako panicky fixovaný. Protože kdybych se snažil furt v úvozovkách porážit ten denník, tak zase nevědomně, ty můžeš udělat to, že prostě ty ten pohyb uděláš trošku jinak. Z, v úvozovkách ho zefektivníš. Aby ho porazil. Ale to může být paradoxně i krok zpátky. A o tomhle ty lidi nepřemýšlej souhlasí s tím, že můžeš jako, že vlastně u toho růstu svalů je primární jakoby, řekněme, já tomu říkám metabolický stres a možná je to úplná blbost, ale vytvořit... Metabolický stres, stres to, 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 to zastřešuje, ale tam u těch opakování ty uděláš teda třeba 10 opakování se stejnou vahou a jindy uděláš 15 opakování se mm, stejnou mm. vahou, ale paradoxně to po těch 10 cítíš víc a tak, je tam tak. třeba sám to definuješ, že je to lepší zapojení těch svalů, že máš to jako spojení jo. jo, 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 jo. Měřil jsi, jak rychle děláš to opakování? Hele, já tím, že jako já, právě proto jsem chtěl dělat s tebou jako podcast, a hrozně jsem se na to těšil, protože ty jsi jako zaměřený daleko víc exaktně, než jsem já. Já jsem jako by takovej, on to říkal i jeden můj kámoš, když jsme spolu cvičili jako v 19, že jsem jako zen kulturista, že že jako, <laughs> že jako jako já fakt jsem jako hrozně na ten pocit. Jo. Já jdu jako do té posilovny a tak ty víš, jak cvičím. Že jo, jo, jo. Jo. Takže já jako fakt jako jdu na to procvičení a na to, co cejtím. a moc jako neřeším, co zvedám nebo tohle. Jo. A, a u tebe vím, že ty seš právě ten exaktní, jako prostě zvedneš víc, to progresivní přetížení, progress, jo. Tak, no. A A zase, my jsme jako každý trošku jiný ale přitom se jako ne, ne, ne asi se respektuje, můžeme říct, že se respektuje. Určitě, to já no, neříkám, a, že to moje metoda a tak, je A takže u mě to není, to jsou takové neměřitelné věci, že u mě to je třeba, že jako ten den, kdy já prostě cejtím, že těch deset mi stačí a ano, já to třeba zpomalím, ale nebo i třeba víc jako dokážu, protože já třeba jedu dřepy a já jako jedu tak, že jako sjedu a já vlastně se snažím celou dobu ty nohy zatínat, jo. A někdy mi to jde líp, někdy mín, že jo? Někdy máš tu hlavu a někdy přemýšlím o kravinách. Jasný. Prostě ten mozek neovlivníš, jo? Takže to no je ten rozdíl. A to je ten rozdíl, ty tam, je ten rozdíl. Ty tam přesně tu, tak. Tu... To pro tebe psychickou tenzi, tak reálně, tak kdyby jsi tam dal nějakou elektrickou stimulaci navíc, Jasně. takže víc zatínáš, takže ti stačí 10 opakování a druhý den to cítíš víc, protože když jsi jel těch 15, tak stojel bez toho uvědomění, že si myslel na něco jiného a reálně si jich udělal, jako mechanicky si odjel, odjel se třeba rychlejš, ale celkově to zatížení toho svalu mohlo být menší. Jo, to tak a tohle je... je přesně ono, to je proto. Tohle, v tom já vidím problém. Já bych chtěl, aby ty lidi o tom začali přemýšlet i jinak. To je, jak ty si říkal. Díváme se z jednoho úhlu pohledu. A prostě dneska a já právě ty fitness kanály a to sleduju ty lidi, co to. A oni vždycky vemou ten jeden, jeden úhel. A no, prostě ten spou do těch lidí. Musíš to brát, že to je taky marketing. On potřebuje prodat tu svou metodu. On má tu nejlepší zaručenou metodu, po který to poroste, po který jsou výsledky. A ty ostatní, já jedu Tímhle stylem, a ten styl je nejlepší, a proto, a proto, vždycky si najdeš. Vždycky si ospravedlníš to, co děláš. Najdeš si logický, že A je B a C, a tam to je blbost, protože to. To uděláš s jakoukoliv metodou. Ale pokud ten jo. výsledek máš a prezentuješ, tak to řeknou, jo, to je skvělý, Ale blbý je, že ty lidi, když nemají ten nadhled, co máš třeba ty, nebo když se o to trošku zajímají z nějakého odstupu, tak potom podlehnou od jednoho svému A, od druhého B, C, a nakonec nemají výsledky žádným, že nechápou ten princip, co je zatím. Proč? Já se vždycky, když se o něco zajímám, tak mě zajímá to, jak to funguje v pozadí. Jak to, že lidem funguje ketodieta? Jak to, že někomu funguje cyklování? Charidu, jak to, že někomu funguje rozprostření, taková ta racionální strava. Co spojuje ty, ty styly, že jsou úspěšný? A to, co je spojuje, to je ten základ. To ostatní, to už si pak můžeš dát podle osobní preferenci a to samý ten trénink. Ty přijdeš, jedeš hodně na pocit, opravdu jedeš ten moment, ten, ten, jak říkáš, zenově, tak jsi tady a teď a teď se snažíš ten sval zatížit co nejvíc, jak se cejtíš v ten daný moment. A já, když to udělám, tak mám že se přetrénu, že to buď přepálím, anebo naopak dám míň. Já si vlastně musím vzít tu kalkulačku, tam si to nastavím, většinou to potrhnu a postupně periodizací to zvedám a funguje to na mě. Že dneska vím, že budu zvedat 112, zítra budu zvedat 113 a takhle postupně jdu nahoru, pak si tam deload a zase to opakuju. Já, já moc mě, ten tvůj styl vím, že funguje a vím, proč funguje, ale mě třeba nefunguje, mě jako. Psychicky mi nevyhovuje, já ty výsledky mít nebudu, tak to děla, ale ne, neřeknu, děláš to blbě, protože vím, že, že, to děláš, tak ti to funguje a vím, proč to funguje. Přemýšlel jsem nad tím, jo? neřekl jsem, ale na první dobrou to je blbost, já prostě nemůžu instinkty Já jsem přemýšlel, proč mě to nefunguje a tohle to mi funguje to přetížení těch svalů, to progresivní přetížení, já udělám s, tou kalkulačkou a s tou tabulkou, jestli to rozplánu a postupně jdu, snažím se prostě rozsah, můžu třeba měnit rychlost toho opakování, si načinku nechám stovku na bench, ale jedu dvě vteřiny negativní, vteřinu pozitivní, potom jedu tři vteřiny a taky budu mít ten progres. A takhle máš ty ten progres, že si to vlastně, ale zcela intuitivně a funguje ti to, jsi tak nastavený. No. Teď jsme přesně řek, proto já jako nemám nebo respektive proto já nedokážu pochopit, to nechápu teda, to přiznám, nechápu, že někdo si nechá jako, nebo respektive platí za to, že si nechá, že dostane napsaný tréninkový plán a, a, dostane napsáno, co má jako jíst. Jo. Mně to přijde prostě hrozně jako takový jako, nevím, jako to prostě cvičený orangutan to musí zvládnout sám. Jo, jako tam, ono reálně ta metodika v, ve fitness, nebo já nevím, jestli mám říkat v kulturistice, není až taková věda, si myslím. Jako, jo. A právě já, když mě někdo osloví o spolupráci, tak říkám, já se chci s tebou potkat. Hmm. Já tě chci jako vidět. Protože přesně, já nevím, jaký ten člověk je schopný vyvinout intenzitu při tréninku. A tak mu nebudu psát, že má dělat čtyři série, tři, dvě, osm, Jo, protože Já ti do toho skočím, to je jo. taková analogie, mě napadla, jakam, znáš stylisty, jak poblíkají ty hvězdy. Jo, jo, jo. Já jsem v životě neslyšel o stylistovi, který by pracoval online. Jo, ty to člověka potřebuješ mít, aby to oblíknul, tak jak to mu, aby, aby ten, ne, mu to ladilo, ale k jeho osobnosti, nejenom jaký jak má tělo, tak toho člověka musíš živo potkat a vyzkoušet a být s ním v interakci. A to samý uh, v tom fitness. Jsi tam potřebuješ tu interakci, abys nejenom viděl, jak ten člověk vypadá, a ti pošle fotku a řekne, já jim takhle, takhle, ale ab, aby si měl možnost vidět, jak ten člověk reaguje, jaká je to osobnost. A možná to ani neděláš vědomě, ale podvědomě potom řekneš, aha, aniž bys to ve vědomí měl, tak už, už ho nasměruješ nějakým směrem, kterým pomůže, že máš tu zkušenost. To je taková ta intuitivní praxe. No tohle je přesně to, co třeba mně přijdou lidi a jim řeknu, hele, ok, já se na něj podívám, poslechnu si ho, chci od něj vědět věci, já se jich ptám většinou na věci, které by jako vůbec ani nenapadly. Jo. A já jim třeba řeknu, hele, ok, a já bych třeba u tebe zkusil cvičit podle takhle striktního plánu, protože já si myslím, že by to pro tebe bylo dobré. A on mi řekne, hele, ale ty si říkal, že žádný plán nemáš a to. Říkám, jasně, ale já nejsem ty. Jo. A, a když vidím, že ten člověk je k tomu nastavený, hm? tak, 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 hledám to řešení pro něj a často je to úplně jiný řešení, který bych použil pro sebe. Ale tohle se tady jako vytrácí, protože přesně jak ty říkáš, stal se z toho biznis. A proto já třeba vidím hodnotu, Uh, Reálně, kolik zvládneš lidí, aby se potkal, aby jasně. se takhle nakonzultoval? To, jako, to jsou jednotky lidí, třeba měsíčně. Pak, když máš nějakou dlouhodobou spolupráci, jasně. tak se s nimi zase musíš potkat, zase ti to stojí čas. Ty jsi schopný obospodařovat možná 8-10 lidí a to budeš mít full-time job. Aby ty lidi měli výsledky yep. a ty jsi byl spokojený, že to děláš kvalitně. Podívej se na ty online trenéry. To jsou kluci, kteří mají 30, 40, 50, ty známější 100, 200 klientů. To to už jsou takový ty uho, jako, jako byla ta univerzální dá omáčka, tak jsou uho tréninky, uho jídelníčky a prostě to tam lítá zaplatí sícovku a já si s tebou vyměním jeden e-mail možná týdně, když mi napíšeš, že ti něco nechutná, ale to je, kdyby si někomu na ní kouknul z fotky a řekl, tak ty budeš nosit tyhle šaty, tyhle boty. A vybereš mu jako nadálku o číslo menší boty a v oblečení zase o číslo větší. Ten člověk nebude spokojený. A takhle, já zase, abych to úplně nehejtil, jo, tak, tak jako musím říct, že vlastně to tohle, co pošle ten online trenér nebo ten online coaching, může být taková ta základní mapa, jako, že, že někdo potřebuje fakt tu mapu, Ale, aby aspoň... Ne, počkej, já proti tomu vůbec nic nemám. Je, je to biznis jako kterýkoliv jiný a ty lidi dneska jsou, já taky mám auto a taky ho vemu do servisu, aby mi někdo vyměnil gumy, aby mi kouknul do motoru. Jsem absolutně přesvědčený, že kdybych tomu věnoval dostatek času, tak by se to auto byl schopen opravit sám. To z dneska koupíš čepy, díly. Jo. Ale já na to nemám čas. Já dělám jinou práci a pak si toho člověka zaplatím. To samý ty lidi, já dělám nějakou práci a chci nějaký jídelníček, chci nějakou konzultaci, chci to rychle, nemám čas někam jet s někým 3-4 hodiny si povídat, tak si koupím nějaký prostě základní návod a pak se ho případně podle sebe upravím, jak do toho, buď se mu to líbí, nelíbí, přestane cvičit. Takže jako, to není jako přímo hate, ale v tom, v tom objemu, při té kvantitě zaniká ta kvalita, kterou ty jako, jako člověk chceš poskytovat, když už s někým navážeš tu spolupráci. Ono dokonce ve světě se mění, teďka ten přístup jsem zjistil. Mě to jako vlastně zajímalo, jak pracují ty online trenéři, ale nezajímalo mě, jak tady v Čechách pracují. Mm -hmm. Tak jsem se chtěl jako podívat, jaký jako služby, jako nějaký zahraniční online trenér. A viděl jsem, že, že to dělají jako lidi, Prostě dělali to jako fyzik závodníci a tak ještě dva roky zpátky vím, že prostě na jejich webu bylo, že jako online on, online trénink a, a tyhle věci. No a hele, víš, co se mi stalo? Já jsem normálně nikoho nenašel. Všichni to dali pryč. Všichni to dali pryč, ty top závodníci, jak ty online, jako to. A mají jako e-book vlastně tu mapu, tu prodávají, tu mapu základní prodávají ale už si nehrajou na to, že to je individuální služba, protože to není. A myslím si, že jim jako došlo, že, že to není, že vlastně tomu jejich jménu by to spíš uškodilo prodávat ty online tréninky. Protože to vlastně je to CTRL-C, CTRL-V. Protože ono takhle online vlastně ani nemůžeš moc nic vymyslet, jako, než udělat tu základní mapu. Je ono to jinak dělat de facto nejde. Přitom přesně, jak ty říkáš množství. A je to o tom, že oni mají e-book, který ty si můžeš koupit. Já jsem si dokonce koupil. Jako, mm -hmm. jo, to je mi zajímalo. A od normálně jsem si koupil jenom od Kai Greena, ale jako mě spíš zajímalo ta koncepce toho, víš, jako mě nezajímají ty informace, to tam já, jsou. Já jsem to viděl někdy minulý rok, že to měl ve výprodeji za dolar. Jo, na tisíc procent to nepíše on, jako, jo, to jsem si jako jistý. A mě spíš zajímalo ta koncepce co tam je, toho, je, co jasný. tam jako to. Ale mají i, jako, mají i jako sofistikovanější ty e-booky. A dokonce vím tady, a to nebudu mě jmenovat, k jeden výživový poradce vlastně dělá jakoby, řekněme, flexibilní jídelníček. Mm -hmm. A to je prostě velmi jako sofistikovaně zpracovaný, prostě de facto knížka o tom, jak si tvořit jídelníček. Mm -hmm. Což mi přijde úplně jako relevantní, úplně v pohodě. Ale neprezentuje se to jako jako, jako mm. Online, řekněme, personální určitě, spolupráce. A, ta perso a já jsem za to, že ta personální spolupráce má smysl a tam se právě musíš vidět a chápu, že to musí stát víc peněz. Jo. Takže jsme. No, má to smysl pro ty, kteří to ocení, kteří to chtějí. No, no, to je jasný, no. Jako Když si chceš naladit to auto a, a prostě s někým tam to budeš fakt jako ladit, No jsme se dostali k biznisu od od, od, od od výživových věcí. to, A teď trošku ztrácím linii a přemýšlím, kam se dostat. Toho. Tak co ještě proberem? Jako. Protože já tady vlastně všechno, já se vždycky dostávám k tomu, že všechno jako hrozně souvisí se vším. No ale tak to je v životě. A takže já většinou ztratím úplně, úplně li, linii a, a úplně to... Tak i když, i když jdeme tak jako klikatě tou cestou no, těch témat, tak pokud ti lidi jdou tak, s náma a baví je to, tak je to fajn. Přemýšlím. Pojďme se bavit o takových těch obecných obecných věcech. Tak, Hele, pojď pojem, pojem zdravá výživa. Jo. Já jsem někde nějaká diskuze na Facebooku. Bylo ještě jako v době covidu. A tam mě jako slečna napsala, že jako Jí vlastně se COVID vůbec netýká, protože mm -hmm. ona cvičí zdravě, zdravě jí, a vlastně je úplně jako skvělá. Jo. Nebo že, že, že vlastně žije úplně zdravý životní styl hrozně. Jo. A bylo jí asi 23, nebo tak jako mladá to. a to. A já jsem jí napsal, že se o to zajímám jako v podstatě skoro už 30 let. A že bych si netroufnul říct, to, to je zdravý životní styl, že to jako vůbec netuším. Jako a, tohle mi přijde hrozně zajímavý. A to je, zase to souvisí s tím, jak jako ty lidi chtějí tu jednoznačnou pravdu. A já třeba, když jsem se bavil s Petrem Forstem, ještě když byl. On mě má rád, on mě má rád, protože já jsem docela fanoušek karnitinu a on je úplně fanatik na karnitin. Aha. A já jsem mu řekl, jako, že karnitin používám po tréninku na uložení glykogenu a tak. A on, to je bomba, konečně to někdo pochopil a tak. Ne, jako a to. Takže on, jak je taky od dost, od, dost, lidí taky odtažitej, tak se mnou se díky téhle jedné věci baví. Jako, jo. No, jsi jeho člověk. Jsem, hned jsem byl jako kámoš. jsem, první, co bylo, takže jsem úplně nějaký dementní kulturista, že hrozně žerem a že jsme úplní idioti. Jako, jo. A, a, to, a pak jsem mu řekl z už jsem byl jako, už, už jsem tak blbej nebyl, jako, takže to je to, no, ale schválně, jako, hele, reálně, pojem zdravá výživa, co to je, jako, podle tebe? Hele, to je... Nebo zdravý životní styl ještě, hele. To je, je prázdný termín, to, to, toho si můžeš vložit v podstatě cokoliv, cokoliv, co tě napadne. To je tak strašně plastický, zdravý životní styl ten může mít tolik podob, reálně tolik podob, kolik je lidí. Protože každý člověk je, všichni jsme stejný, což je jako. Jedna pravda. jsme homo sapiens. Všichni jsme homo sapiens, ale ve výsledku jsme každý jiný, každý jsme unikátní a to, co funguje jednomu, a bude to pro něj zdravý životní styl, tak nebude zdravý životní styl nebo zdravá strava pro druhého člověka. Záleží na tom, jakou má práci, jaký má pohybové aktivity, kde žije, v jakém prostředí, v jakém klimatu. Těch faktur je tam spousta, takže to nelze říct, že jako jí... tohle jíst je zdravý. Tohle jíst je zdravý při těchto podmínkách. Možná. Možná. Tak, jo, vždycky je tam nějaká míra té nejistoty. A říkal si mladá slična 23, řekne prostě já jim zdravě, takže jsem chráněná, prostě jsem jakoby nesmrtelná, neprůstřelná, tak ten věký chrání, to určitě. Ale to, co mě hned napadlo, je, že těch znalostí o té výživě, o tom zdravém život, životním stylu, tak tam nebude tolik, takže to jí sebevědomí v tom, co ví, je poměrně značný. To je daný Krugerův efekt. Když čím méně toho víš o tom o, o dané um, problematice, tak tím víc si šistý. A čím víc o tom získ, jako získávají znalosti, tak tím více ti otvírají ty možnosti. Říkáš, aha, ono to není tak jednoduchý, že to je jenom A se rovná B. Ono tam je spousta, tam je celá becera a ještě, ještě různé podskupiny. Takže najednou ta tvoje, jako, ta tvoje jistota přejde do toho, může to být takhle, ale ve skutečnosti úplně nevím. Jo, najdeš, ty, najdeš, ty, na té mapě, když se trošku máš nějaký odstup, tak vidíš ty bílé místa a vidíš ten okraj toho poznání a řekneš, my vlastně nevíme. A ty lidi, kteří toho ví strašně málo, vidí malinkatý kousek a mají to, mají v tom úplně jasno. Ty jsou si nejvíc tak ty jistý. Ty jsou si nejvíc jistý, protože oni vidí reálně, ale malinkatý kousek a řeknou, já to mám prostě přehledně, tam to jde, tam, tam, tak to prostě je hotovo. A to by řeknou, že byl bez, ty tomu nerozumíš. Jo. To já dostávám. Já to, to, já, to, já, to já jsem vždycky dostával za tohle jako čučku, že jako neříkám věci jako řekně autoritativně a jednoznačně. Já jsem říkal, já je nevím, já je jako nemůžu vědět. Já mám totiž, jasně, já mám ten druhý syndrom, já mám ten, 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 impostor, že já vlastně furt pochybuju jo, o tom, co si myslím. Jako, a, a, jestli to není, není a náhoda... Tak pokud, pokud, to není až moc, že bys opravdu nevěděl, jako, jak se jmenuješ, že bys měl pochybnosti úplně na základníma věcma, tak to nemusí být tak špatný, pokud je to že ty interpretace, jak jsme se o tom bavili, máš nějakou skutečnost a teď ji můžeš nějak interpretovat. A každý bude interpretovat ze svého úhlu pohledu. Takže to, co on ti povídá z té druhé strany, ale teď jsme v domě a z jedné strany ten dům někdo bude popisovat a z druhý. Tak my tady budeme sedět a budeme poslouchat. Každý popíše něco jiného, protože kouká na, na tu samou věc, ale z jiného úhlu pohledu. Takže pak ty seš někde uprostřed, řekneš, aha, je to tak, nebo tak. Ty řekneš, já nevím, já, jsem, já nemám zkušenost ani toho, ani toho, tak nemůžu říct, ten nebyl bej, ten nebyl bej, já, to vím. Ale ty lidi se to bojí říct. Tam je, a ještě v tom biznisu, jako když ty potřebuješ prodávat, v tom vidím to největší nebezpečí, že jako ty, když potřebuješ prodávat, tak potřebuješ cílit na tu masu a těm potřebuješ říct, že víš. Protože oni hledají toho, co víš, a ne toho, co, co, co analyzuje. Já, jako mě, já jsem si tohle všimnul, vlastně jako, uh, jako v, tom, v tom covidu. To bylo pro mě hrozně jako zajímavý, že vlastně lidi, který jako jednoznačně věděli, tak získávali tu strašnou popularitu. A ty jako relevantní věci, který o tom mluvili, a říkali, tohle nevíme, tohle nevíme. Myslíme si tohle, máme data k tomuhle, tak ty jsou vlastně teďka jako úplně zatracovaný, jsou úplný jako. Největší lůzři. A, a, a to, to, já jsem to, dřív jsem to tak nevnímal, ale teď to vnímám. A teda jediný, kde já jsem se posunul, jo, takže postupně, a, a hrozně se mi ulevilo, teda, jako, postupně uh, přestáváme mít uh, takový to, tu, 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 to nutkání, všechno, jako všechno mít pod kontrolou. A uvědomil jsem si, že prostě jistý věci vědět nebudu a že plno věcí nebudu mít pod kontrolou. A, a, ale jako nějak jsem došel teď ke smíření a beru to jako největší svůj pokrok, jako, že, že jsem se dostal z tohohle, jako, jo, že, že, už nepřemýšlím. A co když to dělám blbě? No, co? Dělám to blbě? A třeba se někam posunu. Jo? A to, o tomhle ty lidi nechtějí přemýšlet. No. Tak největší chyba je nedělat chyby když budeš stát na místě a budeš, neuděláš jediný krok, tak se nikam nedostaneš. Podívej se na malý děti. Kolikrát to dítě spadne, než se naučí chodit. Jo, máme doma čerstvě, že než se učila před tři čtvrtě rokem chodit, tak to, to bylo furt řef a pláč, ještě teď on taky zakopne na rovince, že stane v oklepe si ruce, říkám, chytla zo, koupne na mě a, a, a zase metelí. Tam dělat chyby je lidský. Ale, ale, jako... ale, teď mi, já se trošku vrátím, aby jsme se vrátili k tomu fitness. Mhm tak... A počkej, uh, když se dítě učí chodit, to je fitness. No to je velký fitness. <laughs> no. Ale ale k tomu jo, mě napad takový dotaz, jo, já jsem jako točil ty videa o bílkovinách a hned mi přišel jako, jako dotaz od člověka, jakože na vlákninu a kolik vlákniny a tak. Jo. A já říkám, hele, ale jako myslíš si, že to má jako cenu řešit, jako, jako když jim nemáš jako nedostatek. A a právě my díky těm informacím se dostáváme do strašného presu, jo třeba i to poznání těch bílkovin, tam vidím hrozný, jakoby hrozný posun. Proto jak ty si říkal, že my nemáme data, hmm. tak vem si, že ohledně jako příjmu bílkovin, my vlastně máme data až posledních několik let. A vysvětlím proč. A, a, díky tomu, že máme ty data těch několik posledních let, tak se najednou pohled na ty bílkoviny úplně změnil. Ale já si pamatuju, před deseti lety, ty by si napsal někde, že jíš jako tři gramy bílkovina na kilo váhy, tak tě normálně tam, to už byl Facebook, tak už by tě tam ukamenovali. Tě Všichni, včetně těch, včetně lékařů a tak, jo. No a bylo to jenom proto, že vlastně v té době nikdo, ale nikdo, troufám si tvrdit, nikdo, neměl přesnou představu o tom, kolik přijímá bílkovin, hmm. kolik ke mně přišlo kulturistů a já jsem jim přepočítal jídelníček, No počkej, ale jako, ty kulturisti ale namítají, že jako pokud to není plnohodnotná bílkovina, maso, no, vajíčka, tak to není bílkovina. Jo? To, že to je v rachu nebo v nějakém chlebě, to vůbec nepočítají. No, pro ně neexistovaly tyhle bílkoviny. Ale, ale i jako lékaři ti řekli, Ježíš to je 1,5 gramů maximálně. Já jsem se hmm. bavil s člověkem, který byl jako, o, o, teď nevím, byl nefrolog nebo, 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 hematolog. A ten prostě mi říkal, že ne, že, že prostě už gram je rizikové. Já říkám, pro boha, co těm lidem dáváte jako jíst. Jako. A ono třeba jako, jako že vegetarián, že už z nich musí, aby je tam dostal, takže jim zakáže všechno. Ne? Jo. Ty, ty lidi... Ale u těch, u těch ledviných onemocnění, pokud ty ledviny mají sníženou filtrační, jsou už tam opravdu je snížená funkce, tak to omezení bílkovin má smysl. Tam to, tam to, funguje, prodlouží to funkci těch ledvin, oddálí to dialýzu. Ale u zdravých lidí tam to omezení není. A, no a právě čím... že z těch nemocných lidí se vyvozovalo, že to samý bude dělat ta bílkovina u zdravých lidí. A to není pravda. Ale teď jsem našel studii, by the way. Našel jsem studii, že u lidí, kteří už měli nějaký jako nezávažný poškození ledvin, ale vykazovali nějaký zhoršení ledvinní funkce, tak zkusili jim navýšit příjem bílkovin. Omezili příjem jako sacharidů i, i nasycených tuků a došlo ke zlepšení funkce. Jo. Jako, a zase, tam může být, ano, studie řekla tohle, ale tam bude ten sekundární efekt. Oni nejspíš, a tak si to vysvětluju já, protože to tam nebylo, tak oni zřejmě trošku redukovali nadváhu, začali, možná jim poklesnul krevní tlak a vlastně to zatížení, těch ledvin se snížilo. Těch faktorů tím... tam bude víc, ale pokud je tam ledbitek cukru, tak ten samotný cukr, ta glukóza, tak poškozuje ty ledviny. Glikací a ty bílkoviny jasně taky jsou zátěž pro tu už nemocnou ledvinu, ale u mírně poškozených ledvin tam, na, tam to je změna životního stylu. Ty popisuješ opravdu, že tam tak. to nedokážeš odfiltrovat zase, že to bude jedna živina, že to udělá, ale ty lidi změní vlastně celý životní styl, že tě změny tam Mnohem víc najednou. A to je zase problém s těma studiemi. Ty děláš změnu a těch změn je tam deset. A jak jak potom rozklíčuje, že to udělala přesně ta jedna? Ty si to jenom myslíš, jenom vemeš udělalo to, tohle. vytáhneš si z těch deseti možných věcí z, z té intervenci, v tom balíčku té intervence, jak se vemeš jednu a řekneš tak. A bylo to kvůli tomu. Ale to je jenom tvoje interpretace, protože ty k té studii přistupuješ s nějakým, myslím si, že to jsou bílkoviny, myslím si, že to je přesně. A oni sledovali tuhle jednu věc, takže jim vyšlo tohle. Hmm. Takže já už vím jako další téma, že se budeme bavit o, o doplňcích výživy, respektive o tom, jak se dělají ty studie, protože přesně dneska je hrozně módní chodit, že tenhle doplněk, doplněk nefunguje, nebo naopak tenhle je jeden z mála funkčních. A je to přesně tak, že se ta studie udělá, vlastně se dělá v úplně nereálných podmínkách. Hmm. To já jsem psal článek o větvených aminokyselinách a proč, proč fungují jakože někde EAAčka líp. No jo, ale ty EAAčka fungujou líp, protože se to porovnávalo v úplně nepřirozených podmínkách úplný holačnění a takový mm. věc. Ale to by tu byli hrozně dlouho. Ale ještě k těm bílkovinám. Vlastně ta změna se odehrála podle mě díky tomu, že nástupem těch aplikací, který počítají, počítají vlastně přesné nutriční hodnoty, plus nástupem toho, že fitness se stal hrozně populární, já si myslím, že díky tomu se změnili ten pohled na ty bílkoviny. Protože najednou velké množství lidí si začalo počítat reálně jídelníček a vycházely jim reální data a najednou se ukázalo, že ty doporučení, které byly dávané, jsou v podstatě v reálném světě neproveditelné. A díky tomu si myslím, že došlo k té změně. Že? Co myslíš? Je to možné, že fitness takhle posunul poznání hledně bílkovin? Víš nikdy jsme tolik dat neměli. Nikdy nebylo tolik lidí ochotných se takhle vlastně řekně hlídat nebo analyzovat. Ale... Hmm. Možná to není fitness, možná je to pokrok. Hodinky, hmm. které nám měřili, co děláme, jsme taky neměli. To je pravda. Ale tak obecně s tím fitness, s tím zájmem o ty bílkoviny, tak samozřejmě ta, ty výzkumníci na to koukají, že spousta lidí začalo jíst vysokoproteinovou dietu, používají doplňky výživy a jestli to pro ně není nebezpečné, Některý z nich do toho šli třeba jako ten nefrolog nebo hematolog, se kterým se zbavil s tím, že ten vysoký příjem bílkoviny je škodlivý pro ledviny, tak udělali studii a nakonec jim vyšlo, že u zdravých lidí to nepředstavuje žádný problém. Jo, těch studií tam bylo právě víc a jasně ukázali, že vysoký příjem bílkovin u zdravého člověka není problém. Takže i ta lékařská veřejnost ne, dneska už ví, že vysoký příjem bílkovin není problém, ale zase nemůžu generalizovat. Jsou kolegyně, kolegové před důchodem, obodějáci, kteří pořád čerpají z toho, co se naučili. Ty různý kongresy, kterým zaplatí nějaká farmaceutická firma, kam jedou zadarmo někam třeba do, do Španělska, do Tepla, tam to je taková trošku jakoby korupce těch farmaceutických firm, ale tam se třeba řeší jenom statiny, tam se řeší ten lék, co ta farmaceutická firma nabízí, ukážou jim krásný grafy, samozřejmě taky můžou k těm grafům mít, že prostě ustřelený vyberou si jako lék konkurence, který je třeba ten nejhorší možný z pohledu vedlejších účinků, nebo zase nejhorší s účinkem, aby to vypadalo, to je, to je zase velký téma farmacie, ale ty Doplňky výživy jsou trošku podobné, i když firmy, co prodávají a doplňky výživy, tak nemají tolik peněz na to, aby opravdu dělali velký studie o tisíci účastnicích přes asi tisíc lidí, že jim dáš svůj protein a budeš mu dávat rok a pak budeš sbírat parametry, to by pro mě asi nezaplatilo. To ne. No, to taky jako lidi nechápu moc, že já vždycky říkám, že ty oni řeknou, tak tenhle doplněk je vlastně k ničemu. A, jo, a Jenom abych to dokončil, tak ty starší lékaři možná pořád, když přijdeš k jako mladý kluk cvičí nebo nebo děvče a řekne: Já jim hodně bílkovin, že cvičím. A řekne: Ne, nejste hodně bílkovin, ne, to je, to je to zátěž na játra, na ledviny. A, a pořád žije v tom, co bylo dřív a ve výsledku, a ne, že by to. Pacienta poškodil tou informací, on si najde informace nikde na internetu a myslím si, že spíš bude věřit ten člověk, to když mu řekne, že ty bílkoviny nejsou problém v tom množství, který bude konzumovat pro to svoje cvičení. Taky neřekneš: Konzumujte 5 gramů bílkovin na kilo. To, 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 to už je zase zbytečný. Ty tu, ty tu bílkovinu potom použiješ jenom čistě na energii, Vemeš pryč dusík a spálíš to. Ale je, je to přesně, já jsem třeba dlouho, jak jsem měl takovou tu jako takovou tu v sobě taky jako to pochybování a to, tu potřebu dělat všechno nejlíp. Což, což teď jako čím jsem starší, tím víc o toho opouštím. Ale tak jsem přesně měl, já jsem v sobě furt v tom podvědomí, jsem měl i tu obavu z těch bílkovin. A Já jsem to xkrát jako zkoušel, jsem je chtěl redukovat, hmm. chtěl je dostat aspoň do nějakého limitu. Omezoval jsem je, jo, nebo... A z čeho jsi omezoval, no, no obecně jsem se snažil třeba víc vyšit sacharidy, omezit ty bílkoviny. A abych se těch... kolik? 300 třeba gramů denně, no, jako, to snížit na 200? Jako já už vím, kde mám nějaký jako svůj, že je mi jako příjemně. A to je kolik? Jo. Hele, někde, a zase, to jak jsme se bavili dole, tak je to o tom, kolik trénuju. Hmm. Když trénuju méně, tak hele, První den, dva, ještě můžu jíst těch bílkově relativně hodně. Ale budu mít, budu mít prostě chřipku, tak den de, nebo nějakou vyrozu chytnu, hmm. musím si dát volno, tak první den po, při té chřipce se žeru prostě koně. Jako, jo. A pak už ty bílkoviny ale netrávím. A pak už potřebuju spíš sacharidy, a dám si bagetu nebo hmm. něco takového. Ale už já už to poznám na trávení, že prostě je nepotřebuji a najednou jsem... Pak třeba, když mám fakt týdenní výpadek třeba. poznáš to jenom jako nepřímo z toho trávení, nebo prostě i nemáš chuť na to? Když Nemám na ně nemáš chuť, na ně chuť. Ale, ale první, co se mi stane, kdybych je tam valil, jakože víš co, takýto to na chuť a že si řeknu, hele, dám se jako bílkovina, abych neprasil, tak jako, že si dáš, já nevím. Ne, nedám si tu bagetu, na kterou mám chuť, ale, ale budu, do sebe, budu do sebe spát prostě šunku, zír, nebo já nevím, co, Jasne. to je jedno. Tak první se mi rozhodí to trávení, mm. že mi jako není nic, protože jdu proti tomu tělu. Takže já už vlastně vím, že je dám jako pryč a snažím se už jako se tím netrápit a prostě jenom to tělo poslechnout. A to trávení mi přijde v pohodě. Jo. A taky vím, že když jako se dostanu přes nějakou hranici, když zase chci jako to třeba umlátit a nějaká dieta má žilat, když si, dáš si jako to a sežeruji hodně, tak mi to zase to trávení rozhodí. Mm. Ale, ale když trénuju, mám fakt jako ten výdej, mám tu potřebu těch bílkovin, s ním 350 gramů bílkovin cítím se skvěle. A mm -hmm. naopak mi třeba vadí, když jako bych tam tlačil hodně sacharidů, to mm -hmm. už jako nedělá. Tam, ale je to asi tím, že jako vlákninu a to, že to bych možná ujet. Ale můj úplný cíl není jako nabírat jako na kaž, za každou cenu. Já jsem rozdíl od kulturistu. Já, hele, paradoxně můj cíl je jako být štíhlej. Já bych klidně i byl štíhlejší, vůbec by mi to nevadilo. Ne? A mě jako furt to nějak jako, přibírá, tak jako to, Takže já vlastně, a manželka říká, že jako ona má hlášku, že říká, ona jak mě zná už prostě x let a já jsem fakt to žral a přesně posedlo to dělá nejlíp mm -hmm. a, to. a ona mi říká, hele, ty čím víc na to sereš, tím líp vypadáš. Jak je to jako možný, Ale je to, to si vysvětluju takhle. Hele, já už jsem se na to vzpomněl už před chvilkou, když jsme se bavili, a mi to lítlo do hlavy. Tak já jsem v 27 letech poprvé stál na lyžích, jako ne úplně poprvé, to jsem stál vedle chalupy, když jsem jezdil do velký úpy ke Straydovi. Tam jsem si ty jeden šlapal na lyžích, na ližích svách, pak jsem se jednou rozbil hubu a to bylo celé moje sjezdování. Tak v 27 jsem poprvé stál na lyžích a, a tehdy kamarád mě vytáhnul do Alp, tam mě vytáhnul s těma pomama až nahoru, jak koukal dolů, že se zabiju. A teď jsem se jako, jsem byl, jsem mi tam smáli, jsem měl asi 15 minut dolů ten svah. A opravdu předtím jsem nad, tím nestál, On věděl, že musím jako plužit a jako to je tak jako všechno. A já jsem byl zemi smály, že jsem byl první lyžař, který jezdil do kopečka. Já jsem vždycky jako sjel a pak jsem se vrátil nahoru, že jsem tam dělal takový, jako, takový obloučky. A pak když jsem dojel domů, dal, tak dolů, tak mě řval, ale nespičuj se tomu svahu. Jo? Prostě jeď, nech, nech se vést. A pak ten další kopec, co byl dolů, tak už jsem se nespičoval a ono to jelo a ono to s tím tělem funguje stejně. Když se jako nespouzíš tomu tělu, neděláš to, co to tělo nechce, protože si myslí ta hlava, že to je to lepší. A, ale předpoklad je, že to tělo je zdravé, že to tělo funguje správně. A obrovský topik je, pak řekneš těm lidem, no já jim na pocit, já cvičím na pocit a vypadám tak, jak vypadám. A on se ten člověk zamyslí a on říká, já jim na pocit, hejbu se na pocit a on se morbidně obézní. Kde je ta chyba? A to je obrovský topik, ty regulační centra. Ty řekneš sám: cvičím, přestanu cvičit, jsem nemocný nebo nemůžu cvičit, dva dny to ještě dobíhá, a potom přestanu mít hlad. Začneš jíst méně bílkovin, začneš třeba jíst méně celkové energie. Já to mám taky. Necvičím tak jak aktivně, jak jsem cvičil dřív, a je mnohem méně. Nemám tu potřebu, ani nemám potřebu těch bílkovin. A když začnu zase cvičit, tak najednou začnu mít ten hlad a začnu mít potřebu těch bílkovin. Ale to je tou regulací, to je ten mozek, ten hypotalamus, co řídí celé to tělo. A u těch některých lidí to nefunguje, a teď je otázka, proč to nefunguje? Je to tím prostředím nebo je to nastavením toho člověka nebo je to, je to kombinace? To je, to je velký téma. A právě a o tomhle se nebaví. A tohle si myslím, že by měl dělat ten trenér, že by měl jako toho člověka sledovat a hledat to to, to řešení, a to řešení nejen individuální pro toho člověka, ale i to řešení individuální pro tu danou situaci. Mm -hmm. jo. Protože to tělo se mění, já jsem tohle taky neměl a taky jsem k tomu došel. A já třeba říkám, že to jako... A si... proto ta zdravá strava není, ne, není, ani pro tebe zdravá strava nebo zdravý životní styl před 20 lety. Přesně Měl tak. úplně jiný, jinou náplň, než má teď kon. Přesně tak. A ještě možná to uzavřu tím. Já jsem 14 dní, jsem, nebo 3 týdny, přijel jeden kluk a přes Vánoce jsme trénovali jako spolu. A on se znal jako splno prostě má trénoval s nima a to. A, a, já říkám, jako, že nemám režim, že jim vlastně jako co chci a jsem jako to. A mi říká, hle, to, co ty jedeš, to je pro plno lidí prostě dieta. Jo, ale prostě to, to nezdělíš na Instagramu nebo to. On říká, ty prostě jedeš v režimu, který jsi, ve kterým ty lidi trpí a ty jsi s ním úplně v pohodě. To jsme měli i jako my, když jsme se bavili před mýma závodama, já jsem ti říkal 14 dní před závodama, že jako já tam nepůjdu, protože mě nic není. Že jo, se jako já pohodě. netrpím, tak to budeš to. A viděl jsem tady ty tvoje kámoše v tom Fitku, jak tam chodili modrý, zelený a to, a omdlívali. A říkám, ty krásně já tam nepůjdu. A to je přesně. A jako je to o tom úhlu pohledu, že já mám nějaké jako nastavení, a, ale k tomu jsem došel. Já si pamatuju svoji první dietu. A prostě mě řekli, nesmíš to, to, to. Já jsem viděl jabku v zelenině, mě takhle tekly sliny a pak jsem čekal jenom, jak se nažeru nebo něco. Ale k tomu ale jako dojdeš. Je. S tím jabkem to mám taky. První dietu, nesmí žádný ovoce, takže žádný ovoce, žádný jo. pečivo. A opravdu se po těch dvou měsících jsem si vzal to jabko, no to bylo orgazmu, jsem toho kousnout, ty chutě, to je neskutečný. Ale mě to a zbytečný říkal, to bylo. Jasně, mě to říkal ale i Tomáš Bureš, mi říkal, hele, ty první přípravy, to bylo jako to. A já mu pak říkám, já jsem v pohodě, co mám dělat, to mám on. Hele, já ty poslední, jak jsem šel na profi, já už jsem o tom vůbec nevěděl. že se jako. A to je, takže já bych to jako, vy nám napište, jestli, máme, jestli ho mám přemluvit a ještě uděláme video o doplňcích výživy a jestli fungují, nefungují, jak se vyhodnocují studie. A, protože a napište, tém... ať, ať to téma řekne dopředu, já jsem opravdu nevěděl, o čem ne, se nestavu Ne, to je právě hled, dobrý, prostě... protože to je taký random a je to lepší a oni nás stejně zhejtějí, nebo mě zhejtěj, to by pochvále, já to je jedno. Uh, ne, ale my zkusím, já zkusím Mirku přemluvit, já k němu jdu na zub asi za 14 dní, tak ho přemluvím, až bychom natočili o těch doplňcích výživy, který okay. jsou k hovnu a který nejsou a, jak to vlastně je. A já bych to uzavřel tím, co já vlastně chci říct a zajímá mě, co na to řekneš ty, ale já jsem si dal, teď používám dva slogany, jo, nebo dvě takové myšlenky. Jedna, o tý jsme mluvili, o tom, že problém téhle doby je, že blbci jsou si absolutně jistí a inteligentní lidé jsou plní pochybností. Vlastně, to si řekty A druhou, já říkám, nehledejte návod, ale hledejte řešení. Jo. Takže... Nehledat nech... výmluvy a hledat způsoby, no. To funguje v životě. Pokud se člověk někam chce pohnout. A někam dojít. Takže s tím my to končíme. Už jsme to přetáhli, midem odvízt děti domů a, a věnovat se normálním věcem. Mějte rodině, se. Mějte se. Ahoj. Ty vole.